divadle Inspirace, kde se dělá lidských právech lidí nejenom s duševním onemocněním a nejenom u nás, ale i v jiných státech Evropy. Besedu organizuje Fokus Praha v rámci Festivalu demokracie, což je doprovodný program konference Forum 2000 a zároveň je to vlastně vyvrcholením naší kampaně Týdny pro duševní zdraví. Jsme moc rádi, že se nám to podařilo zorganizovat takhle 10. října právě na Světový den duševního zdraví. Moc děkujeme všem, kdo nám pomohli tu akci zorganizovat. Za finanční podporu děkujeme hlavně magistrátu hlavního města Prahy a ministerstvu kultury. Jak jste si všimli, z besedy bude pořizován videozáznam i fotografie, takže se můžete pak podívat na sociální sítě na YouTube i Facebook Fokusu Praha, Studia 27, které vlastně to má celé v režii. A taky iniciativy Na rovinu, která usiluje, bojuje proti stigmatizaci a diskriminaci lidí s duševním onemocněním. Moc krát děkuji Slavce za to uvedení a za slovo. Já bych tady chtěl přivítat především paní Milenu Černou. To je předsedkyně výboru Dobré vůle. Ona se nám určitě ještě sama představí s tím, co všechno dělá. A Pavla Nováka, stávajícího ještě ředitele Fokusu. Ještě ano. Je to tak. Potom Zuzanu Durajovou, která je právnička v kanceláři ombudsman. Já jsem Michal Kašpar. Tito hosté jsou tady právě proto, abychom se bavili trochu víc o lidských právech a taky o lidských právech v souvislosti s duševním zdravím, případně s duševním onemocněním nebo s nějakými duševními potížemi. Já tak jako s velkou chutí vždycky si přihřívám polívčičku se svým příběhem a možná, že nebude úplně špatné, když s tím začnu hned na začátek. Já se také řadím k lidem, kteří mají nějaké duševní potíže, aspoň v diagnóze, když už ne úplně veřejně. V roce 1999 jsem byl, je tady i moje maminka, takže si to dobře pamatujeme oba dva, takzvaně dobrovolně hospitalizován. Já jsem byl dobrovolně hospitalizován, podepsal jsem souhlas s hospitalizací a v zápětí jsem byl na uzavřeném oddělení, ze kterého jsem nemohl ven ani na procházku okolo toho pavilonu v Bohnicích. A já se ptám, jako jenom je to taková řečnická otázka, co je teda na téhleté hospitalizaci vlastně dobrovolné. A to je možná takový úplně začátek, jak vy vnímáte tohleto právo na tu dobrovolnost nebo na tu možnost se nějakým způsobem léčit dobrovolně z duševního onemocnění. Zuzano, prosím, jestli můžeš se k tomu nějak vyjádřit. Jestli to vnímám jako dobrovolný pobyt, určitě ne. Myslím si, že ani z pohledu práva teda by to nenaplňovalo tu ideu toho informovaného souhlasu, který musí být teda vždycky dán svobodně, nebo musí být svobodný, nemůže být vlastně pod nějakým nátlakem. Pokud ten souhlas je pod nátlakem, tak vlastně nemůžeme ho považovat za informovaný souhlas. Alespoň co se týče té ideje, která v tom zákoně je. Ale co se týče toho psaného práva, je to trošku komplikovanější, protože tohle je docela běžná praxe té nedobrovolnosti. U nás teda se domnívám, že ten systém není úplně dobře uchopen. Jako jednoduše, když prostě člověk je někde dobrovolně, tak by mohl dobrovolně odejít. A když nemůže odejít, tak tam nemůže být dobrovolně. To je úplně jako jednoduchý model. U nás vlastně neexistuje nic mezi tím. Je prostě buď nedobrovolná hospitalizace, nebo je dobrovolná hospitalizace. Možná je to špatně, nevím, možná je to dobře, že nic takového mezi tím není, ale co je určitě špatně, je, že jakým způsobem se na to dívají soudy, jakým způsobem vykládají ten zákon, jakým způsobem se na to dívají třeba i ty psychiatři, který pak fakticky vlastně rozhodují o tom, jestli člověk může nebo nemůže odejít. Za mě teda, pokud je někdo někde dobrovolně, neměla by tam existovat jakákoliv represe,
a pokud je někdo dobrovolný tak a chce odejít, tak by měl mít možnost. Jak vnímáte můj případ vy, paní doktorko, jestli se můžu zeptat? Já bych řekla, že lidská práva jsou nedělitelná, že nemůžeme napůl dobrovolně něco podniknout a na druhé straně se vystavit tím represi. Pavle, ty jsi vlastně začínal práci v psychiatrické nemocnici. Jak to tam tehdy bylo třeba? Já jsem začínal pracovat v psychiatrické léčebně v Kosmonosích v roce 1984. Si to pamatuju, když jsem vyplnil nějaký dotazník. A tam se to vůbec neřešilo. Dával se podepisovat souhlas dobrovolně, to si fakt musel každý hodně rozmyslet, aby to nepodepsal. Tam byl jednoznačný nátlak k dobrovolnosti v uvozovkách. Teda jo. Protože jakmile někdo podepsal nedobrovolnou hospitalizaci, tak s tím bylo plno papírování a to bylo, tomu se prostě ten personál bránil. A to bylo rok 1984 a myslím, že je to vlastně v zásadě tohle trvá. Prostě je to daleko složitější se tím zabývat vlastně pro všechny a proto se ten personál v nemocnicích snaží zase v uvozovkách domluvit tomu pacientovi, aby ten souhlas podepsal dobrovolně. Teda. Že to je špatně jednoznačný. Já jsem si tady šáhnul pro knížku, kde jsem měl pocit, že to rychle najdu doporučení, myslím, že Evropské komise a těch autorů k tomu, aby se výrazně omezil právě nedobrovolné hospitalizace. Já jsem teda aktuálně nenašel, jenom takhle ukážu. Knížka Mapping, Understanding and Exclusion in Europe. Vyšlo to loni, vydalo to Mental Health Europe. Ještě možná jedna věc, že je tady teď vlastně poměrně velký nárůst nedobrovolných hospitalizací. Což teda já úplně nepřičítám tím, že se tahle praxe změnila, ale že se vlastně víc hospitalizuje z obavy před tím, co by se mohlo stát někde v komunitě. Jo, k tomu přesně míří moje druhá otázka k těm nedobrovolným hospitalizacím. Já jsem měl možnost slyšet na toto téma diskusi letos v Ostravě na Horizontech. Toho se zúčastnila tehdy ty, Zuzano, taky. Já jsem byl překvapený tím, že vlastně nedobrovolná hospitalizace se velice snadno odsouhlasí, že soud rozhodne vždy ve prospěch toho žadatele, respektive, že rozhodne o té nedobrovolné hospitalizaci, že je správně. A já jsem se chtěl zeptat, Zuzano, jak to vlastně je, jak to, jo, protože já se v právních otázkách moc nevyznám, ale tohle to mě zaujalo. Já bych teda ještě přiblížila ten rozdíl té dobrovolnosti a nedobrovolnosti. Když člověk vlastně je přijatý do léčebny nebo do nemocnice psychiatrické nedobrovolně nebo do jakéhokoliv zdravotnického zařízení nedobrovolně, měl by se aktivovat vlastně nějaký systém záruk, který máme vlastně z Evropské úmluvy o lidských právech, kterou vykládá Evropský soud pro lidská práva, který říká, že vlastně u každé takové nedobrovolného převzetí, vlastně zbavení osobní svobody, musí dojít k nějakému soudnímu přezkumu nebo přezkumu nezávislého orgánu. Což u nás vlastně formálně funguje, i proto vlastně možná je tam určitý tlak ze strany těch zdravotnických zařízení, aby ty pacienti podepisovali ty souhlasy právě proto, že pak vlastně nebude tam ten soudní přezkum, nebude tam, ten soudce nepřijde do té nemocnice, nebudou oni muset vlastně něco zasílat soudu a tak dále, takže jako asi ta byrokracie je pro ně složitější. Bohužel, já se domnívám, že u nás vlastně ten systém těch záruk moc nefunguje, nebo respektive nenaplňuje ten účel, kterým je opravdu ochránit lidi před neodůvodněným zbavením osobní svobody. V praxi to teda funguje tak, že my jsme si dělali, ještě když jsem pracovala v Lize lidských práv, takový výzkum. V podstatě každý rok bylo ty číslo úplně stejné. Přes 99% hospitalizací nedobrovolných hospitalizací vždy soud rozhodl tak, že to bylo odůvodněné. Takže vlastně rozhodl podle toho, co rozhodl ten lékař. Je to zase otázka toho, jak si vykládáme tohle číslo. Lékaři říkají, že to
jako je právě správně, že oni vlastně jenom v odůvodněných případech hospitalizují. To svědčí o kvalitě jejich práce. To svědčí přesně o té kvalitě, že opravdu hospitalizují jenom tehdy, kdy je to jako odůvodněné a kdy je to nezbytné. Já vzhledem k tomu, že jsem v té době i zastupovala některé klienty, kteří vlastně byli nedobrovolně hospitalizováni, tak můžu říct, že jsem se setkala s případy, kdy to z pohledu ani práva odůvodněné nebylo a spíš to svědčilo o nějakém formalismu těch soudů, které prostě soudy vycházejí z toho znaleckého posudku, respektive z toho vyjádření lékaře. Soudci se zbavují v podstatě odpovědnosti za to posuzování a říkají, že oni nejsou odborníci na to, aby posuzovali tu zdravotnickou stránku, a takže věří vlastně plně těm lékařům. Takže vlastně ten systém těch nějakých záruk před tou svévoli lékařů v tomhle případě podle mě vůbec nefunguje. Tím, že by tam byl nějaký nezávislý orgán, který by to byl schopen nezávisle posoudit podle práva. Vítám taky Johana Pfeiffera. A Johane, já jsem tady dával takovou anketní otázku na začátek, jestli si myslíte, že dobrovolná hospitalizace, když potom nemůžeš vůbec ven, jestli to je jako ani ven na procházku, tak jestli to je dobrovolný nebo není? No tak jasně, že není, že jo. Tohle to je prostě chronicky se táhnoucí věc, kdy, já nevím, já nemám čísla, ale myslím, že to jsou velký procenta, který vlastně jako maskujou v zásadě nedobrovolnost, protože když ten člověk pak chce něco dle svých potřeb, tak je mu to zamítnout, jo? Tak to je celý na hlavu postavený, jak říká Zuzana. Ale pak asi se dostaneme, co s tím a jak to dělat, že jo? Jestli permanentně takhle to jako bombardování, nebo prostě, že ten celý systém špatně. Já si myslím, že ten celý systém je špatně a že částečně to vyřeší legislativa, ale z velké části to vyřeší úplně jiný přístup a vzdělávání a tak dále. Já možná, když je tady řeč vlastně o té změně přístupu, myslím si, že vůbec jde o tu problematiku lidských práv, jako kde se vůbec ty lidský práva vzaly a možná jako co se vlastně dokázalo v Československu nebo v České republice díky tomu, že ta lidská práva, že jsme se k ním zavázali, naše země, a to je otázka asi na Milenu Černou. Paní doktorko, prosím. Já bych řekla na závěr té debaty o lékařích, že lékaři mají vysoké společenské postavení a to jim dává jakousi moc. A to je něco, co je odlišuje od mnoha jiných profesí a velice často se jim právě dává za pravdu, jako by ta jejich profese byla tou nejvyšší a možnou, která rozhoduje o zdraví, nezdraví a bytí a nebytí. Tohle je i otázka přístupu jaksi k lidským právům, ale také demokratický postoj. Ten člověk, který je lékařem, by měl chápat, že není tou nejvyšší bytostí ve státě a že nerozhoduje o tom bytí a nebytí a o zdraví a nemoci. Že pouhým jakýmsi pomocníkem, průvodcem, samozřejmě, že může někdy jako zasáhnout velmi úspěšně, ale to, že musí mít v sobě i tu kázeň, že musí vědět, že není tím, kdo je nejvýš nad vším tvorstvem, tak to je něco, co by se měli učit lékaři na fakultě. Já hned musím reagovat, jo, ale já si myslím, že takhle to nikdy nebude, že prostě kdo má moc, se musí kontrolovat a ten kontrolní systém u nás je naprosto špatný. Jo, já si myslím, že prostě kdo má moc, musí být kontrolovaný a priori, se musí hledat na toho, kdo je bezmocný. Takhle to jako v civilizovaném světě je. Jo. Představa, že je nějak jako nás psychiatry civilizujete, nevím. Víte, já jsem tu proměnu zažila sama v roce 89, kde jsem si najednou uvědomila, že ti, kdo byli třeba v velkém shromáždění lékaři, tak si skutečně osobovali právo jako rozhodovat o věcech, které by měli rozhodovat ostatní nebo všichni dohromady. A tady jsem si to uvědomila a bylo to pro mě velmi důležité, byl to velmi důležitý moment v mém životě.
Jinak děkuji za tu připomínku. Organizace Spojených národů usilovala o jakousi definici lidských práv již delší dobu. Podařilo se to v roce 1975, kdy byla tato úmluva o lidských právech poprvé podepsána v Helsinkách a od toho se také odvozují všechny ty názvy jako Helsinky, Watch a Helsinský výbor a tak dále. To se všechno vztahuje k tomu procesu tvorby a potom ustavení úmluvy o lidských právech. Československá socialistická republika podepsala tento dokument, ratifikovala jej v roce 1976, aniž se cokoliv změnilo na způsobu přístupu k lidem nebo k nějakému řízení státu a podobně, protože v té době byla jediná moc lidu v rukou komunistické strany. Tato její pravidla a její způsob vládnutí byl nadevším i nad ústavou a zákony. A to, co se odehrávalo ve vztahu k občanům, mívalo velmi často tajný charakter, nebylo možné nikterak zjistit, z čeho se odvozují určité kontroly, třeba obyvatel nebo tak. A právě proto, znovu se k tomu vracím, že nebylo žádného kontrolního orgánu, tak to vypadalo tak, jak to vypadalo, protože nikdo nebyl žádný nezávislý orgán, kterému by bylo možné se odvolat. Proto v lednu 1977 se vytvořila skupina osob, které po seznámení s úmluvou o lidských právech sestavila dokument, poměrně dosti rozsáhlý a důkladný dokument, který nebyl útočný, nýbrž jenom vyjmenovával všechny svobody, které obsahuje ten dokument úmluva o lidských právech a které jsou v té současné situaci znehodnocovány až pošlapávány. Jednalo se samozřejmě o svobodu projevu, o svobodu náboženskou, o svobodu tisku, o svobodu veřejnosti. To, co se potom volalo na náměstích svobodu, to všechno bylo obsaženo v tom původním dokumentu Charty 77. Ta charta byla naprosto neformální se skupení lidí, kteří jaksi se po seznámení s danou situací, to je s tím, že Československá socialistická republika podepsala dokument, který nedodržuje, tak potom se přidávali další a další a signatářů tohoto dokumentu bylo nakonec 1700, protože se jednalo o situaci vlády jedné strany a o popírání všech těch práv, o kterých jsem se zmiňovala předtím, tak samozřejmě tento podpis charty, lidi, kteří se k tomu zavázali, k tomu, že souhlasí s tímto dokumentem, tak byli perzekvováni po stránce zaměstnání. Jejich děti nemohly na vysoké školy, ale dokonce na střední školy. A byli vystaveni takovému teroru, že dokonce mnozí z nich museli po určité akci státní tajné bezpečnosti opustit republiku z důvodu, že byli nežádoucí. Tato situace trvala až do roku 1989, ale ještě předtím vznikl výbor na obranu nespravedlivě stíhaných, který se stával z signatářů charty 77 a který dával podporu těm lidem, kteří byli pronásledováni
a kteří se neměli kde hájit. Samozřejmě, že tam fungovalo i mnoho právníků, kteří také nasazovali svoje osobní svobody za to, aby hájili práva všech. Já když jsem slyšel slovo Charta 77, tak mi to přišlo takový jako klidný, nic moc. A když jsem slyšel Výbor na obranu nespravedlivě stíhaných, tak mi to přišlo hrozně jako odvážný. Jako je tam nějaký rozdíl třeba v tomhletom vnímání? Nebo... Ti, kdo se účastnili práce ve Výboru na obranu nespravedlivě stíhaných, řečenému VONSu, tak ti už byli tak proskribovaní a tak pronásledovaní, zavíraní a tak jim byla znemožňovaná vůbec existence v téhle zemi, že už to bylo jakoby jedno. A ještě to více jaksi znásobovalo ten zájem o to, aby lidé, kteří nasadili tu svoji kariéru, svůj prospěch a svůj život, tak aby byli ochráněni. Já jsem se chtěl zeptat ještě na Výbor dobré vůle. Vy jste mi předtím řekla v zákulisí, že vlastně Výbor dobré vůle Olgy Havlové byl postavený na stejných principech jako ten Výbor na obranu nespravedlivě stíhaných. Já jsem prožila tu dobu Charty 77 a potom jsem byla při vzniku Výboru dobré vůle a mohu svědčit, že tu byla určitá návaznost na Výbor na obranu nespravedlivě stíhaných. Když se paní Olga stala manželkou prezidenta republiky, měla v hlavě už hotový plán. Je třeba v této situaci, kdy jaksi lidská práva jsou již zaručená a jsou jakoby pokrytá pro lidi, kteří se politicky angažovali, musím se angažovat teď pro lidi, kteří těch práv nemají dostatek. A to byl důvod pro vznik Výboru dobré vůle později nadaci Olgy Havlové. Tento výbor se skládal z několika osob, takového kruhu, který vlastně ilustroval složení lidí se zdravotním postižením ve společnosti, protože Olga byla velmi praktická a proto si zvolila lidi, které znala a kteří měli nějaké pohybové, smyslové nebo mentální postižení. Za duševní onemocnění byl do tohoto výboru přijat Ivan Douda. Je tam dodnes a je, musím říci, velmi platným členem, protože to je prostě, on má stále nastaveno to, že lidé, kteří se dostanou do takových situací, že společnost jimi opovrhuje, potřebují podporu. Byl tam Klement Lukeš, který byl nevidomý. Bohužel později ztratil i sluch a zemřel. Ale to byl znalec poměrů v oblasti nevidomých, protože nezapomeňte, že i Národní fronta měla mezi sebou svaz invalidů. Ten svaz invalidů se velice rychle překabátil do různých zařízení, jakoby kvázi nestátních zařízení, občanských sdružení, aby mohl dostávat dotace. A to bylo tam byla vlastně pořád, tam jakoby byla ta myšlenka, ta pachuť toho, té minulosti se tam dlouho vlekla, dneska už to neplatí, protože to už je dlouho. Ale tehdy bylo třeba odlišovat ta občanská sdružení, která vznikala na podporu nových metod sociální práce, nového přístupu ke klientům, ke zdravotním postižením a tak dále. Nejvýhodnější bylo takové lidi mít v tom výboru. Paní Olga byla nesmírně štědrý člověk. A co jako předsedkyně Výboru dobré vůle dostala, je do jedné ruky, druhou rukou už rozdávala. A my jsme říkali, Olgo, to nejde takhle, my musíme mít nějaké účetnictví, my musíme mít nadaci. A tu zase Olga řekla,
Dobře, mějme nadaci. Ale pamatujte si, že ta nadace musí mít všechno v naprostém pořádku a musí být vzorem pro ty ostatní, protože to nejdůležitější, co je tady, je důstojnost klientů, důstojnost lidí, kteří se nemohou dostat do společnosti a kteří jsou handicapováni, ať už zdravotně nebo sociálně. A to znamená, výbor dobré vůle funguje stále v oblasti sociální, zdravotní, vzdělávací a vším tím se proplétají lidská práva jako úplně zásadní princip, jako úplně zásadní etos této nadace. Já teď trochu změním téma. Chtěl bych se zeptat, vlastně my máme před sebou nějak tak jako slavnostně, nejdřív nemastně, potom docela mastně zahájenou reformu psychiatrické péče. A tohle to je otázka asi hlavně na Pavla a na Johana Pfeiffera. Jak vlastně vypadá nějaký přehled o dodržování lidských práv v rámci té reformy? Jestli probíhá nějaký monitoring prostě toho, jak se dodržují nebo nedodržují lidská práva ve službách v tomhletom odvětví, jako toho duševního zdraví? No ono vždycky, jak je definujeme, že jo? Protože jako když třeba budeme držet úmluvu o právech lidí se zdravotním postižením, článku 19, tak dokovat prostě budou existovat ústavy, tak lidská práva nejsou naplňovaná, jo? Dokovat budou nedobrovolné hospitalizace, tak lidská práva nejsou naplňovaná. To je jakoby extrémní výklad té úmluvy, ale nicméně prostě myslím si, že čím dál tím víc asi bude nějak tenhle ten pohled produkt stát. Je to extrém? No tak do značné míry, jako když v současné situaci se řekne, že by institut nedobrovolných hospitalizací neměl vůbec existovat, tady se kouknu napříč systémy, včetně Itálie, i v místech, které jsou velmi dobře, řekl bych, vybavený službama v komunitě, tak ani ty si neporadějí jako úplně ve všech situacích bez tohleto institutu. Já tak jako z tohoto hlediska pro mě je to trošku jako možná extrém, ale je dobře, že to je nějaká vize někam nastavený. Takže vlastně to, když to budeš takhle, tak celá reforma je o tom postavit to nějak pořádně, ale to bude trvat 20 let, že jo, to bude trvat dlouho, ale jde o to, že se to přijme, ta myšlenka, která zatím nebyla jako přijatá, že byla odmítána. Ty velké psychiatrické nemocnice furt byly vnímané jako, že vlastně budou tady navždycky amen, což se myslím láme a že tohleto asi je správným směrem. Pak se používá nějaký ten nástroj VAO, kde se jako monitorují všechny ty léčebny, tak ten můžeš furt monitorovat, furt tě můžeš vylepšovat, ale tím to nezměníš, jakoby, jo. Protože prostě podstata problému je jejich existence. A podstata problému stigma je taky existence psychiatrie jako takový v zásadě, protože ta stigmatizuje nejvíc. Jo. Klasická psychiatrie, tak jak ji známe. Monitoruje se, furt monitorujem a jde o to, z jakého úhlu, jak se na to koukáme. S tím souhlasím, co říkal Johan. Myslím, že v reformě se moc vlastně nad tím nepřemýšlelo. Stejně bude potřeba nějaký systém kontroly, monitorování lidských práv a i když to nebude jenom v institucích, které třeba nebudou, ale bude to muset i v komunitních službách, jo. Tak to je jedna věc. Zatím v reformě se moc nemluví jenom o restriktivních opatřeních, které se prostě provádějí v psychiatrických nemocnicích nebo v domovech se zvláštním režimem. Zatím je to téma, který je úplně na kraji. Vím, že tam je nějaký, připravuje se nějaký panel, že se o tom aspoň začne trošku mluvit. V rámci toho monitoringu teďka všech nemocnic, tak tam se používá teda WHO toolkit pro naplňování úmluvy o právech lidí se zdravotním postižením. Takže tam z toho vylezou i ty restriktivní opatření, ale souhlasím, jakmile se nezmění ten systém celý, tak tady nám tohleto pořád bude jenom taková parciální věc. Ale na nějaký období je to důležité prostě s tím pracovat, že tady jsou restriktivní opatření, které by tady nemuseli vejít, že se používají izolace, používá se chemická restrikce, v podstatě přelékování, používají se pořád ještě, byť nevím teďka kolik jich je, síťový lůžka,
není jich příliš, ale jsou nástroje, které se pořád ještě jako restrikce používají. Pojďme se zeptat ještě právničky Zuzany Durajové. Já bych se chtěl zeptat, my jsme měli takovou pro mě zase složitou diskuzi o tom, že vlastně něco chce OSN, to je ta úmluva o lidských právech, o kterých jsme mluvili, lidí se zdravotním postižením, a něco jiného vlastně je doporučováno nebo schváleno Radou Evropy. Abych radši to neinterpretoval, tak se zeptám tebe. Já bych ještě k té otázce předtím řekla, že Kancelář veřejného ochránce práv monitoruje léčebný už dlouhá léta. A už od dob vlastně Otakara Motejla se monitorují psychiatrické nemocnice nebo léčebny, ale ten progres tam vlastně není až tak moc vidět, dá se říct, ale je to dané i tím, že kancelář ombudsmanky teďka vlastně nemá nějaké moc tvrdé prostředky, jak sankcionovat zásahy do důstojnosti. A bohužel ani vlastně v právní úpravě nenajdeme. Pokud například léčebna nějakým nepřiměřeným způsobem užívá omezující prostředky, kurtování, síťová lůžka a tak dále, tak není vlastně ani žádný způsob, jak takovou léčebnu potrestat. Uvažuje se o tom, že by mohlo jít o nějaký trestní čin, za který by mohla být odpovědná právnická osoba, ale zatím vlastně nikdy žádný soud nic takového nevyvodil, že by mohlo jít opravdu o trestní čin mučení nebo nelidského zacházení v takových případech. Neexistuje vlastně ani nějaká možnost například nějaké administrativní pokuty za takové jako nepřiměřené užívání omezujících prostředků. Ombudsman nebo ombudsmani opakovaně upozorňuje na ty problémy, které tam jsou v těch nemocnicích, jakož i v jiných typech ústavů samozřejmě, ale právě kvůli tomu, že to dlouho nebyla žádná priorita pro politiky, pro ministry, zejména teda pro ministry, kteří byli lékaři, ministři zdravotnictví, tak se vlastně toho až tak moc nezměnilo. Já teda ještě jako musím říct, že naprosto souhlasím s tím, že pokud budeme mít ústavy, tak lidská práva nebudou naplňována, protože ústavy prostě automaticky vedou k nějaké depersonalizaci, k nějakému plošnému, k nějakým plošným řešením, kde se ztrácí ta individualita těch jednotlivých lidí, a vedou k obrovským mocenské nerovnováze mezi tím personálem a těma pacientama nebo klientama. A k té teda druhé otázce. To, co se teďka vlastně na mezinárodním poli docela řeší, docela intenzivně, je to, že, jak už říkal Johan, máme teda úmluvu o právě osob zdravotním postižením, která představuje dneska takový nejvyšší standard a je vlastně nějakým způsobem i radikální, právě proto, že žádný stát na světě vlastně nenaplňuje plně úmluvu o právě osob zdravotním postižením. Ona právě říká, že například nemůže existovat žádné výjimky z informovaného souhlasu, nemůže existovat žádná nucená léčba. Co je informovaný souhlas jenom? Informovaný souhlas je v podstatě souhlas, který dává pacient ke své léčbě. Vlastně každý pacient má právo dostat pravdivé a úplné informace od lékaře a má právo se rozhodnout, jestli teda jednotlivý zákrok nebo nějakou léčbu chce podstoupit nebo nechce. A má právo samozřejmě odmítnout. To obecně platí teda pro všechny. A to vyplývá právě i z úmluvy o biomedicíně, kterou přijala Rada Evropy a kterou vlastně implementovala i Česká republika. Ale právě tato úmluva o biomedicíně obsahuje výjimku právě u lidí s duševním onemocněním a říká, že u těchto lidí teda může existovat nějaký speciální systém, protože se předpokládá, že někteří lidi nejsou schopni se platně rozhodnout, tak může někdo jiný rozhodnout a vnutit jim vlastně tu léčbu, kterou oni odmítají. To dneska vlastně máme jako standard Rady Evropy a umluva o právech se zdravotním postižením, která je na úrovni OSN, tak říká, jak jde dál a říká, že vlastně tohle, taková výjimka by neměla existovat. A co se v současné době řeší, je vlastně nějaká novelizace nebo nějaký dodatek teda té umluvy o biomedicíně, se kterou přišel výbor ministrů Rady Evropy, ale tento dodatek vlastně pořád obsahuje jako kdyby tu výjimku, takže pořád jde proti té úmluvě OSN. On sice obsahuje nějakých možno jako více standardů, z mého pohledu ty standardy vlastně
v některých případech dokonce ani nedosahují ty standardy, které už máme mít dnes v té v naší právní úpravě. Takže vlastně přijetí takového dokumentu na úrovni Rady Evropy by vlastně nám osobně, České republice, Českou republiku by to nikam neposunulo, jenom by to zakonzervovalo v podstatě ten stav. Rada Evropy docela tvrdě se snaží prosazovat to, aby se, protože už vlastně dlouhé roky se o tom diskutuje, aby se konečně ten dodatek přijal. A orgány OSN právě se vyjadřují hodně proti tomu, vydávají různé stanoviska a zatím vlastně se neví, jak to nakonec dopadne. Také organizace lidí s duševním onemocněním, které fungují vlastně na té mezinárodní poli, na to mezinárodní poli hodně proti tomu brojí a snaží se oslovat různé subjekty, aby taky proti tomu vystoupili. Já doufám, že teda ten dodatek nebude přijatý. Protože mohlo by to vést i k tomu, že se vlastně sníží ten standard u nás, protože by se řeklo, že vlastně nám stačí to, co nám řekla Rada Evropy. Takže doufám, že to nebude přijaté. No. Jak to třeba vnímáte vy, paní doktorko, když se mluví o nějaké té právnické otázce lidí se zdravotním znevýhodněním nebo o těch lidských právech v jejich případě? Je to něco, co musíme nějakým způsobem změnit, nebo je to v podstatě takhle jako dobře, jako právně ošetřené, nebo jak to vidíte? Já se držím úmluvy o lidských právech lidí se zdravotním postižením, která výslovně stanoví, že lidská práva v celém rozsahu se vztahují i na lidi s mentálním postižením a lidi s duševními onemocněními. I když je toto, co byste teď vysvětlila, je velmi složité. Je to prekérní situace. Je to prekérní situace, ale myslím si, že může být jaksi splněn ten požadavek lidských práv. Bude-li na tom, kdo rozhoduje o tom léčení, bude-li to na člověku, který má v sobě dostatek odpovědnosti vůči tomu pacientovi a také uznává jaksi jeho důstojnost a lidská práva. Můžeme vynutit tohleto, nebo? Tohle právě, to i proto říkám, že to je prekérní situace. Vidím už, jak se pan doktor tam ošívá, jako co bude všechno namítat zase jako o tom, že se mají psychiatři poličtit. Ale já znám i z obecné medicíny, znám tolik příkladů, jak je možné se dopustit nějakého porušení lidských práv i na člověku, který má, jako, abych se řekla, chřipku. Jo. I tam je možné toho člověka úplně zničit a zdeptat. Takže souvisí to zase s tím mocenským postavením lékařů a proto patrně se nabízí ta výjimka, která by těm lékařům dala zapravdu v případech, kdy opravdu jako není řeč o něčem jiném. Tak já to tak vidím. Je možné, aby tu moc dostal někdo jiný než třeba lékař? Jako? Zatím takové povolání nemáme. Ale já si myslím, že ta řešení jsou, paní doktorko. Jedna, která, když mluvíme o lidských právech, tak je to samozřejmě, to je vlastně úplně to bazální, že ten systém musí být nastavený tak, aby nejen je poškozoval, ale přímo naplňoval. Jo? Takže vlastně to je první věc, že my se nebudeme ptát nás, doktorů, jak ten systém má vypadat. Politici nebo prostě veřejnost musí říct, takhle to má vypadat a vy to musíte zařídit. To je první věc, že se to musí převrátit. Jo? Protože furt to je, myslím, že se to zlepšuje, ale furt bylo jako bráno, že je to obor medicíny a že vlastně jako ty doktoři vědí, jak je to nejlíp a proto taky třeba vlastně jediný konzultační orgán ministerstva zdravotnictví dlouho byla psychiatrická společnost. No to je kozel zahradníkem prostě. Jako jo. To je, jo. A já teďka jako neříkám, že my psychiatři jsme zlí, já si myslím, že obecně nejsme zlí, ale prostě je to nějaký konflikt moci,
který vyplývá z podstaty věci, jakoby, jo? Takže ani nemá cenu říkat ani špatný nebo dobrý. Je to prostě disbalans moci, který je daný, dejme tomu, stavem, s kterýma zacházíme, že jsou to lidi, kteří někdy, nebo můžeme se všichni dostat do situace, kdy jakoby kontakt se světem můžeme mít nějakým způsobem zkomplikovaný a pak do toho vstupuje teda ta moc, a velmi často v dobrým, takže já věřím, že i řada těch věcí, které zvenku vypadají jako blbě a zrůdně, jsou a priori dělané jako v dobrým, jo? Čímž je vůbec teda neobhajuju. Takže co já říkám, že ten, a já jsem pracoval v Anglii velmi dlouho a tam prostě tak bedlivě se ohlídává každá mocenská situace a vůbec se nepředpokládá, že ten jako doktor je dobrý, spíš se předpokládá, že je blbej, jo, a že teda musí být ta kontrola. Takže ta vaše krásná humanistická představa by byla bezvadná, ale já si myslím, že je lepší jako zacházet představou, že se ta moc zneužívá, i když třeba ne, a vytvářet prostě mechanismy, aby tak nebylo. Takže prostě vždycky tam je, já nevím, když je nějaký mocenský rozhodnutí v Anglii, tak jsou tam vždycky 3 lidi nebo 4 lidi, je tam obvodák, je tam prostě sociální pracovnice. Ten psychiatr nerozhoduje sám, jo? Když je nějaký rozhodnutí důležitý, tak rozhoduje celý tým, psychiatr nikdy nepracuje sám. U nás jsou to takový samostatný vlci, který pak můžou dělat takové věci. A v Anglii nikdy psychiatr nepracuje sám, vždycky je v týmu a ten tým vytváří nějakou, já teď nechci říct korekci, ale protože jsou to komplikované situace, tak společně hledají konsenzus, jak to řešit. Jo? Tak to si myslím, to je moje vize. Ale souhlasím s tím, že ta výchova je blbě udělaná a že samozřejmě vlastně o etice se mi doktoři nebo psychiatři učíme strašně málo a teďka je to ještě horší, protože si myslím, že ty lobby farmaceutických firm tak jako zblbly to, tu výuku, že to je jenom biologický. Jo? Tak to je určitě blbě, to se musí změnit, ale přesto si myslím, že je strašně důležitý vytvářet ty mechanismy, který v dobrým, který prostě dělají dobrou dělbu moci a kontrolu moci. Můžu k tomu poznamenat, že velmi vám fandím v té záležitosti case managementu a všech těch zařízení, která ve Velké Británii rozhodují v sboru. To je něco, co by skutečně mohlo být nápomocné k tomu, aby se určité prekérní situace řešily nikoli jenom z moci jednotlivce. Já jinak pro vaše pobavení rozlišuji 2 druhy lékařů. První lékař nad vámi stojí a tak se houpe z paty na špičku a říká, no uvidíme. A to je expert. A potom je druhý typ lékaře, který řekne, povídejte mi, jaké máte problémy, budeme to spolu řešit. A provádí toho nemocného, jeho nemocí, po celou dobu, kdy je to potřeba. To je průvodce. Já poprosím Pavla Nováka, mám pro tebe i, Pavle, otázku. Protože tady se mluví o těch týmech a o tom společném rozhodování nebo spolurozhodování, že ten psychiatr nemůže být úplně sám. Jsou ty týmy teď vlastně ustavovaný v CDZkách, v Centrech duševního zdraví, a Fokus má několik center duševního zdraví vlastně spuštěných, tak se chci zeptat, jestli je tam jako ta kvalita třeba těch lidských práv nějakým způsobem jako zohledňována a lepší třeba než v jiných ambulancích nebo třeba nemocnicích. Z toho malinko ještě uteču zpátky, jo. Mm-hmm. Protože u těch vlastně u moci profese psychiatra mě napadalo, že ale to taky souvisí s těma institucema. V sociálních institucích je ta moc přenesena i na sociální pracovníky nebo na, prostě na ředitele a je to vlastně velmi podobný. Jo, a je to o moci té totální instituce. To je jenom takový dovětek. Jo, psychiatři jako z pozice lékařů, tak je to ještě asi výraznější. A taky mě právě napadalo, že ty způsoby toho řešení
jasně, centra duševního zdraví pracují daleko víc vlastně multidisciplinárně a tím pádem to rozhodování je plastičtější. Myslím, že se to učíme, jo, protože samozřejmě dneska, že v běžné společnosti prostě psychiatr je, má větší autoritu než sociální pracovník, než sestra, a je to o etablování těch profesí a o jejich posilování těch ostatních vedle psychiatrů. Celá ta reforma je o těch lidských právech, když je celý o tom prostě překlopit ten systém. Jako ty se ptáš jako na jednotlivosti, ale nic jiného v té reformě neděláme, než se snažíme ten celý institucionální systém překlopit tak, aby byl otevřený, demokratický, vstřícný, aby zmizely instituce, aby, jo. Takže celý je to o naplňování lidských práv. To není jako, že lidský práva stojí někde stranou. To, jako celý je to o tom, aby ten systém naplňoval lidský práva. Já myslím, že to nějak jako už si úplně nerozumíme, že to jako tak drobínkujeme. No, já to chápu, ale ono se to drobínkuje samo. Ono to ještě není úplně etablovaný, že jo? Ono se to teprve vytváří. Tak to je možná ta otázka, na kterou jsem se ptal. Jestli třeba v průřezu prací centra duševního zdraví, jestli tam vidíme jako zlepšení v těch lidských právech, jestli tam je prostě. Jo, to myslím, že je to porovnání toho, co Focus dělal od 90. roku a jak pracoval individuálně s lidma, kteří mají prostě nějakou psychickou obtíž a jak se pracuje v té nemocnici. A já si myslím, že to byl vždycky nebetyčný rozdíl. Jo, a myslím si, že se pořád máme co učit a zaplať pambu za to, že tam do toho vnášíme nový prvky a pomáhá nám i úmluva, pomáhají nám jak zkušenosti ze zahraničí. Ale ve chvíli, kdy to bude stát pořád, že tady máme velikou léčebnu, je málo komunitních služeb, tím pádem malá možnost vlastně uplatnit se v běžné společnosti, tak ty centra mají malý dosah, tak jak Focus měl vždycky malý dosah. Jo, to znamená, že opravdu ve chvíli, kdy se převrátí ten systém a místo léčeben tady budou možná pár akutních lůžek, bude tady dostatek možností bydlení nebo podpory v tom, aby lidi mohli běžně bydlet v běžný společnosti. Bylo tady možné uplatnit se pracovně, byly tady jinak nastavené třeba posuzování invalidních důchodů, což je taky obrovský problém. Tak až v ten moment se to jako sejme. A ještě tam je samozřejmě to obrovský to stigma, který si sebou ale vytváří ty psychiatrické instituce. Jo, a ve chvíli, kdy samozřejmě se to ví trošku, nebo jsou různý záběry z toho, jak ty psychiatrické nemocnice vypadají a co to vlastně znamená, ta hospitalizace, z hlediska lidských práv, z hlediska svobody, tak je jasný, že to zároveň vytváří to stigma, protože ty lidi, kteří tam tím pádem jsou, tak vlastně, jo, oni tam prostě nechtějí, nicméně společnost vidí ty lidi, kteří mají obtíže skrz ty velké psychiatrické instituce. Jako odpověď, jestli ty konkrétně už CDZ, protože to mám na starosti, taky v ním jako dělám, jestli teda vlastně jich zavádím, co se konkrétně mějí, jo, tak to asi jsem schopný říct. Třeba když to vidím v porovnání, jak existovaly dřív ty case management týmy, který byl poměrně složený jenom ze sociálních pracovníků, tak ty se třeba vyhýbali určitým krizovým situacím, že na to neměli nástroje, čímž pádem pak ty lidi zůstali buď bez pomoci, nebo teda pro ně přijela záchranka. Teďka spojením toho zdravotního sociálního, v tom jsou ty pracovní daleko kompetentnější, to znamená, že jsou schopni jako vstupovat do těchto situací a ať už je teda vyřešit, anebo teda zařídit nějaký jemný přistání v lůžkovém zařízení a součást práce bez velkých dramat, což je vždycky taky jako traumatizující a bezesporu velmi jako porušující lidská práva s nějakou důstojností, a zároveň ty týmy, aspoň ty, které už teda jsou jako pokročilejší, se snaží navazovat spolupráci s těma lůžkovými zařízeními, a to je velmi podstatný, jo? Protože oni mění jako pohled navzájem, to znamená, že i tam pak ta péče je, myslím, daleko jako ličtější a klidnější, protože to se děje, já nevím, Podskalí klinika, kde to fakt můžu vidět,
jak se to strašně změnilo, že ty lidi už po sobě nejdou jako dva tábory, myslím ty z nemocnice a ty z komunity a spolupracují a mají se rádi a to je pak jako vidět na té práci. Jo? Takže to si myslím, že tohle, když se to dobře záleží, to jako dramaticky změní jako situaci toho člověka. Jo, že těch dřív jako velmi, že byl bez pomoci, nebo pak to bylo agresivní, že to se výrazně jako redukuje. Byla jsem koncem září ještě s dalšíma lidma na pracovní cestě v Holandsku a tady bylo zmíněno lidský práva a důstojnost. Jako myslím si, že to je opravdu přesný, protože můžu to porovnat, mám čerstvou zkušenost a byla bych ráda, kdyby se tady prostě tomu dával větší důraz a větší prostor. A přesně to, co si Johana říkal, ty prostě je to i ve světě v jiných systémech, kde opravdu prostě třeba v té Itálii zrovna, tam prostě o tom rozhoduje třeba i prostě ta samospráva, jo, jako, se ten člověk půjde do města, nebo prostě co bude. A myslím si, že přála bych si prostě, aby se u nás tý důstojnosti a lidským právům dával ještě větší prostor, než se dává doteďka. Já jsem se ještě hlásila, já jsem jmenuji Irena Vyhlavová, spolek Dialogos, a nevím, jestli otázka, kterou vložím komukoliv z vás, je správně mířena na vás, ale mě okamžitě vyvstal velký otazník v hlavě při řešení dostupného bydlení nebo sociálního bydlení. Jak to vidíte vy, kde bychom měli tak nějak, dejme tomu, tlačit? A je vůbec světlo na konci tunelu v tom vlastně? Myslím, že v parlamentě, protože zástupci našich politických stran vůbec nemají pojem o tom, co jsou to chudí lidé a s jakými překážkami životními se mohou potýkat, nevědí vůbec, jak vypadá sociální vyloučení, to znamená být vyloučen od všech běžných činností. Musím říci, že jsem se zúčastnila více debat, které se odehrávaly jednak mimo, jednak v parlamentě, kde právě odpovědné osoby, které by mohly iniciovat zákon o sociálním bydlení, se dostávali do amoku a zuřivosti, protože si představují, že ti chudí lidé jsou ti, kteří pijí alkoholické nápoje u hlavního nádraží na lavičkách. Je jich 250 tisíc, žijí v ubytovnách, jsou tam i děti. A platforma pro sociální bydlení skutečně dělá možné i nemožné, aby veřejnost a také zástupce její v parlamentě přesvědčila o tom, že tento zákon je potřebný. Obce se tomu brání právě proto, že trvají na tom, že současná situace je dostatečná proto, aby když někdo nemá byt, aby ho dostal a tak dále. A pokud ho nedostane, může bydlet v ubytovně. Myslím si, že toto téma je už několik let hodně frekventováno ve sdělovacích prostředcích. A já bych tu udělala právě tu paralelu s důstojností a lidskými právy lidí s duševními onemocněními. Pokud o tom nebude veřejná debata, veřejnost nebude sdílet názor, že důstojnost patří i pro lidi se zdravotním postižením a pro lidi s duševním onemocněním, tak vůbec nemůže se nic pohnout v té situaci. To opravdu může dělat skupina odborníků mravenčí práci, ale veřejnost to nepřijme a tudíž se to ani nestane. Mě ještě k tomu napadá, že tady vlastně i česká společnost žije tak z takových jako že tady funguje ten prvek zásluhovosti, že je důležitý si všecko zasloužit, že jinak a není možný vlastně nic dostat, jo. Ale to je potřeba zasadit do nějakého kontextu, protože přece jenom ty nůžky se vlastně příjmu společnosti se vlastně velmi odvírají.
A díky tomu teda je plno lidí takhle na ulici. Nechali jsme si nastavit systém vlastně dluhů a řešení vlastně exekucí neuvěřitelně děsivě. Nechali jsme si nastavit systém ubytoven, tak jak to dneska je, to je opravdu asi Česká republika, je v tom rarita. Jo. Zase lidi, kteří mají nějak vlastně hlavně diagnostikovanou teda duševní onemocnění, mají z toho invalidní důchod, tak ten důchod je hodně nízko. Jo, takže oni jsou automaticky prostě jako ty, kteří nejhůř dosáhnou na bydlení. A já si myslím, že je potřeba trošku měnit ten systém toho zásluhovosti. Model Housing First vlastně je postavený na tom, že lidi, kteří dostanou ten byt, tak najednou bez té zásluhy, tak najednou ale můžou konečně začít fungovat, protože ve chvíli, kde někdo na ulici, tak těžko může splňovat požadavky přímo do zaměstnání. Na výběrovém řízení si ho málo kdo vybere, protože se nemůže vykoupat, nemůže mít, nevím, vyprané oblečení, je to prostě hodně náročný. A myslím si, že podobný vlastně model je v tom pracovním, teďka hodně efektivní pro lidi s duševním onemocněním je takzvaný individual placement and support. Je to model, který je postavený na tom, že je potřeba nejdřív vlastně najít tu práci a tam, aby se člověk trénoval vlastně v tom, co ta práce obnáší, a ne v tom, aby se připravoval na nějakou budoucí práci, a protože najednou je vidět, že z těch přípravných tréninkových programů vlastně není cesta ven. Individual placement and support, individuální umístění a podpora, no, takhle no, jako by se to dalo přeložit. Ono to tady zní všechno hezky, ta změna toho systému. Ale jestli vůbec jako posílíte nějak personálně, protože sehnat dneska psychiatra, čekací doby jsou dlouhý, teď jako tam přijde ten klient, psychiatr mu třeba týše trášky, vidí ho 10-15 minut, já nevím, prostě je to... Nedovedu si to představit. Jako... Na to vám se pokusím odpovědět, samozřejmě je to velmi komplexní, ale v zásadě v tom našem systému je dost lidí, ale jsou na blbým místě a dělají blbý věci. Velkou část toho, co dělají naše ambulantní psychiatři, dělají v jiných víc efektivních zemích vlastně primární lékaři, to obvodní lékaři, s tím, že jsou třeba líp připravený a podporovaný tím specializovaným systémem. Jo? To, aby existoval systém, kde psychiatr jakoby je privátní a přitom jako je placený ze státních peněz a mohl si jako rozhodnout, o koho se bude stát, jak se bude, to je úplně unikátní. Jo? A to je jako velmi podobně s tím, co říkal Pavel. Jako já si myslím, že prostě my jsme nějak opravdu najeli na tu antisocialistickou vlnu, bych tak řekl, a všechno, co bylo nějak společný a plánovaný, tak bylo blbě. Že to byly takový ty klausovský keci o té ruce trhu. Jo? A Havel říkal, ale ruka trhu jak dělá viditelný, neviditelná ruka trhu dělá viditelný kraviny. A tohle to je jedna z nich, teda si myslím. Jo? Takže doktorů je dost, dokonce jich máme víc než řada jiných zemí, jo? Jenomže jsou v těch blázincích, které jsou úplně prostě jako dělají věci, které by vůbec neměli dělat. Stává se z toho takový jako geriatrický prostě jako nějaký gulagy, jo? Protože oni si musí vydělat peníze, takže tam přijímají lidi, kteří kdyby je nepřijímali, tak by byl vlastně tlak na to, aby vznikaly ty služby venku. Takže tím, že ty léčebny, protože se musí uživit a oni tomu říkají hektarový výnos, protože když mají fakt, že jo, no, to je cynicky takhle, jo, takže oni musí mít, takže oni přijmou kohokoliv a tím, že ty lidi přijímají, tak vlastně nevzniká vůbec potřeba v tom terénu, aby ty služby vznikaly, jo, takže věřte, je to možný, ale je to celý teda, jako znamená to celý to jakoby jako otočit. Já jenom ještě, než si zuzanujeme mikrofon, tak ještě to bydlení, myslím, že je potřeba tlačit na zastupitelstva v obcích, teď je po volbách, tak tlačit je potřeba tam. Já bych jenom ještě k tomu nedostatku psychiatrů. Jako
Tak já si souhlasím, že možná psychiatru nepotřebujeme víc. A právě mě napadlo, já jsem někdy četla, že Světová zdravotnická organizace jedno doporučovala v nějakých afrických zemích, kde těch psychiatrů, doktorů je opravdu jako minimum, nebo dělala nějaké jako vzdělávání tradičních šamanů, který pak mohli poskytovat nějaké základní psychosociální poradenství. Takže jenom jsem chtěla říct, že možná ne vždycky na všechno jsou potřeba, prostě je potřeba to lékařské vzdělání a že možná prostě ty lékaři by se měli soustředit na ty případy, kde už je jako potřeba toho, té medicíny, ale spousta těch případů možná by se dala vyřešit nějakým jiným způsobem, právě nějaké jiné povolání, kdyby ty lidi právě možná měli právě to bydlení, měli tu práci, tak by nekončili tak špatně, jak končí dneska. A já souhlasím s tím, že dneska jsou opravdu ty léčebny takové ty sběrny. Bohužel lidé s duševním onemocněním jsou vlastně vždycky na konci toho žebříčku všeho vlastně. Je nechtějí ani sociální služby, nechtějí vlastně ani nějaké azylové bydlení, nechtějí samozřejmě pronajímat byty. Dokonce my jsme si teďka dělali takovej malej průzkum, že jsme se dívali na podmínky pro přidělování obecných bytů a v některých případech dokonce obce dávaly minusové body za to, že člověk měl invalidní důchod. Což mi přišlo úplně paradoxní, že přesně pro ty lidi, pro které by to sociální bydlení nebo to obecné bydlení mělo cílit, tak tyhle vlastně na to nedošáhly, protože měli teda invalidní důchod, který je ale považován za nějaký jako příjem, který je stabilní, takže vlastně tam jako to město by na tom nemuselo zrovna tratit. Takže co si myslím, že se strašně málo tematizuje, je právě problematika bezdomovectví a lidí s duševním onemocněním. Hodně se mluví o lidech bezdomova, ale už se třeba nedělají výzkumy, které by prokazovaly, a myslím si, že kdyby se takový výzkum u nás udělal, tak by se prokázalo, že nevím, jestli většina, ale minimálně třeba polovina těch lidí, kteří jsou bezdomova, opravdu kdysi trpěli nebo trpí nějakým druhem duševního onemocnění nebo zdravotního postižení. A to se prostě hrozně málo řeší. Já jsem expert na svoji zkušenost a mám zkušenost i s návštěvou domu se zvláštním režimem v Terezíně. A musím říct, že jsem tam potkal několik svých dobrých známých z minulosti, nebudu jmenovat, jo, ale prostě člověk, který se mnou hrál v minulosti divadlo, tak jsem ho tam potkal poměrně ještě mladá žena, nebo možná už ne tak mladá, ale zase ne tak stará, aby byla v domově důchodců, navíc 100 kilometrů od Prahy, kde vlastně měla svoje přirozené bydliště. Podobně jsem tam potkal kluka, který chodil pravidelně do Mostů a Mosty dostali cenu Výboru dobré vůle, cenu Olgy Havlové. A já právě si říkám, jako, jestli my jsme schopni nějakým způsobem pomoci těm lidem, aby nekončili takhle, jo, když tam do toho Terezína přijedete, nebo když odjíždíte, tak se okolo vás vyrojí pár lidí, kteří jsou tam jako v té sociální službě a žebrají. Ne o cigarety, ale vyloženě o peníze. Jako, myslím si, že je to hrůza. No. Jestli teda můžu já jenom drobnou ještě osobní věc, která mě se teda velice dotkla a bylo to z takového okruhu bližšího, kdy já jsem si posteskla, že můj invalidní důchod je nižší než minimální mzda. A to jsem řadu let pracovala, je to teda plný invalidní důchod. A dostalo se mi jedné odezvy, kdy mi bylo řečeno, ale vždyť vy nic neděláte. Já jsem jako nevěděla, co na to mám odpovědět, protože asi v tomhletom případě to tak nějak jinak nejde. No. A moc se mě to dotklo, teda to je ta stigmatizace a zásluhovost asi, jak jste mluvil vy. Já mám dojem, že ta psychiatrie se také využívá naopak. Že zejména v zimních měsících se tam ty lidi jdou schovat, ty lidi na ulici, bezdomovci. Že za psychiatrii se taky celkem snadno schová člověk. Mně je blbě, já mám depresi, já to nezvládám. A tak dál, že je to taky strašně snadná výmluva. A člověk se tak dostane dost často do pasti.
Já jsem se chtěla zeptat paní doktorky Durajové. Vy jste mluvila o tom, že veřejný ochránce práv teda nadále dělá ty kontroly. A mě tak napadá, jako, aby vlastně ta kontrola byla účinnější, že by to měla být nezávislá kontrola, protože zatím vždycky, když je nějaký podnět teda z těch psychiatrických nemocnic, tak to řeší samozřejmě zřizovatel, což je špatně. Zřizovatel, tedy Ministerstvo zdravotnictví. Takže tam asi nějaký větší tlak na to, co se děje špatně teda v těch psychiatrických nemocnicích, nevznikne. Tak jak to udělat, jak tomu pomoct, aby teda ty kontroly byly nezávislé? Kancelář veřejného ochránce práv je nezávislým orgánem, ale má omezené pravomoci, co může řešit. Ty kontroly nebo ty vlastně návštěvy, které děláme, tak se nedělají na základě individuálních stížností, ale udělá se vlastně nějaký plán, kde se bez ohlášení vlastně navštěvují určité zařízení, kde se monitoruje široké spektrum vlastně nějakých práv nebo široké spektrum oblastí. Jo, nejsou to individuální stížnosti. U těch individuálních stížností zatím ochránkyně může řešit až stížnosti, které se dostanou na úroveň krajského úřadu. Takže až potom, když se ten člověk obrátí nejdřív na tu nemocnici, pak na ten krajský úřad a není spokojen, tak až tehdy vlastně může to řešit ochránkyně. No. A jak by se to mělo udělat, tak... Aby to bylo účinné. Ono ten systém vlastně by podle mě jako nemusel být neúčinný, kdyby fungoval tak, jak by měl. Ono v podstatě vlastně to, že ta kontrola existuje nejdřív na úrovni té nemocnice, v podstatě jako není špatná myšlenka. Protože pokud by ta nemocnice přistoupila na to, že ano, je tam něco špatně a napravila by tu chybu sama, tak by už to nemusel dělat nějaký další orgán a nemuseli vlastně by se navyšovat třeba náklady na nějaké další šetření. No. Ale problém je to, jakým způsobem se to řeší. Já osobně bych byla za to, aby se většina těch stížností řešila ústně a ne písemně, protože mi přijde, že písemně, já jsem to zažila i na vlastní kůži, když jsem ještě pracovala v Lize a jsme i řešili nějaké stížnosti. A jakmile jsme vlastně vyvolali to ústní řízení, ono to ústní řízení nebo ústní jednání vlastně by mělo ze zákona jako být vždy, ale myslím si, že v praxi se to jako neděje. Ale když jsme poslali písemnou stížnost, tak ta nemocnice hned reagovala strašně podrážděně, že teda nic se nestalo, nic nepřiznala. Ale jakmile vlastně jsme vyvolali to ústní jednání, a na kterou prostě přišel ten pacient nebo nějaký jeho rodinný příslušník, řekl ten příběh, co se teda opravdu stalo, jak se u toho cítil. A opravdu to ústní jednání pak vlastně způsobilo to, že celá nemocnice se opravdu omluvila. A tomu pacientovi to stačilo, jo? To bylo jako úplně strašně jednoduché. A tak by to podle mě mělo fungovat. A myslím si, že kdyby ty nemocnice měly dávali trošičku větší důraz nebo měly více času na to, aby mohly ty stížnosti řešit opravdu pečlivě a zejména ústně a lidsky, tak by to možná jako kontrola fungovalo líp. Ono ty písemné stížnosti pak automaticky vedou k tomu zapírání a já to jako můžu říct i příklad vlastně teďka v rámci té mé činnosti u ochránkyně, tak šetřím veřejné opatrovnictví, šetřím vlastně výkon veřejného opatrovnictví u lidí se zdravotním postižením a když vlastně si s těma opatrovníkama jako kdyby dopisujeme písemně, když jim posíláme nějaké jako zprávy, tak oni mají vždycky většině případů, příkladů, oni nepřiznají žádnou chybu, jo? Oni jako odmítají, že něco se teda stalo, ale když už jsme tam osobně a když s nima jednáme osobně, tak už jsou ochotní vlastně i nějak přistoupit k tomu, že třeba tam byl problém v nějaké komunikaci a že třeba by to šlo nějak příště líp a tak dále. No. Takže nevím, jestli ten jako jak nějaký jiný orgán by tohle zrovna jako vyřešil nějak líp. Úplně souhlasím s tím, že nejlepší je vždycky člověk člověku nějak vyjednávat, protože jako většina těch lidí nakonec asi nejsou zlí, někdy to myslím teďka teda ty pracovníci, jo? Ale jsou situace, kdy teda už jde, myslím, všechno navigace stranou, protože se fakt dějou i hrozný věci,
a už jen to, že jsou prostě 17 lůžkový pokoje, prostě děsivý, že jo, a když jsou tam dohromady prostě mladí kluci, kteří přijdou poprvé do léčebny a se starýma mazákama, jako to jsou hrozný fakt věci. Tohle je prostě jde na vrub ministerstva zdravotnictví, který prostě ty zařízení zřizuje, který dlouhodobě se tvářilo jako, že vlastně dělá jenom takový jako provozní management, jinak že za nic nezodpovídá. Já myslím, že se to jako teda mění, jo. Ale takže se jako dlouhodobě tady existovala taková kultura vlastně jako nepostižitelnosti. Že ty ředitelé byli vlastně takový páni bozy, který, když vysloveně neudělali nějaký fraud nebo něco, tak byli neodvolatelní. Jo. A to byl takový ten kult, přesně ten kult prostě té nedotknutelnosti a toho teda, že a tím, že oni provádějí tu službu, kterou teda nikdo nechce dělat a tak dále. Jo. Já si myslím, že tohle je prostě dlouhodobý proces, to se ale jen tak jako nezmění, ale myslím, že každý pro to něco můžeme udělat. Jo. Jako já si myslím, že i když jako vytlačíte, ale musíte chodit do těch léčeben, musíte prostě jako otvírat ty dveře a nastavovat jim zrcadlo i některým těm narcistním, teda jako panům ředitelům, který se urazí, když jim člověk řekne, že to fakt jako je vlastně totalitní systém, tak no. No, já myslím ještě přesně, jak ty léčebny nebo nemocnice se vlastně odtrhly, že to bylo království samo o sobě. Ale tam bylo podle mě jednoznačná odpovědnost ministerstva jako zřizovatele a VZP, která to platí, to je neuvěřitelný, že jo, co platí. A chybí tady ta vazba na ten kraj nebo na to místní okolí, kde by logicky člověk řekl, že ve chvíli, kdy jsou v téhle léčebně lidi, obyvatele tadyhle té komunity, tak by ta komunita, ta obec by se o ně měla starat. A měla by tam tlačit na tu změnu taky, jo. Ale bohužel to jsme trošku jinde v nějaký jiný občanský společnosti než v České republice, ale asi bychom to k tomu měli tlačit, že? A měli by tam být v nějakým takovýhle kontrolní skupině přesně lidi, kteří mají tu zkušenost vlastní, měli by tam být zastoupený rodiče, měli by tam být lidi prostě i jiný profese, který nemají tu zkušenost, ale nějak je to zajímá vlastně. A měla by tam ta obec do toho víc vstoupit. Já jsem Kašparová a skoro 20 let vlastně různě se angažuju v těch rodičovských svépomocných skupinách. A vlastně nás, rodiče, všechny jakoby trápí, co bude s našima dětma, až my nebudem, že jo? A s takovejma, který nejsou jakoby stabilizovaný, který si opravdu sami neporadí a nechceme, aby třeba skončili v těch domovech se zvláštním režimem. Dejme tomu, je to člověk z Prahy a opravdu teda pak nakonec skončí někde v tom Terezíně, jo? Čili na koho se obrátit, aby vznikaly nějaký, ne ovšem tyhle ty hrozný domovy, ale aby to vznikalo aspoň v těch regionech, kde ty lidi celý život žijou, že jo? Tak sociální služby mají na starosti kraje, takže by to měli by hlídat kraje. Dokonce už máme i nález ústavního soudu, který říká, že se může i člověk obrátit se žalobou na kraj, pokud ten kraj nezřídil službu pro nějaký konkrétní typ toho člověka. Jednalo se teda o rodiče autistického syna, který vlastně žádali o zřízení nějaké služby, protože v jejich kraji vlastně nebyla žádná služba, která by byla ochotná ho přijmout, nebo která by prostě odpovídala jeho potřebám. A ústavní soud řekl, že je možné vlastně přímo žalobou se obrátit i na ten kraj. Že otevřel vlastně takhle tím ty dveře. Myslím si, že ty pečovatelé o ty těžce duševně nemocní se budou chtít někde soudit, nebo jo, čili jakým jiným způsobem případně na koho tlačit? Tak obrátit se přímo na kraj, nemusíte to dělat žalobou, můžete to dělat jiným způsobem. Samozřejmě zapojovat se do toho plánování, komunitního plánování a do toho plánování služeb. Už dnes by mělo být standardem, že ty kraje vlastně si přizývají i přímo ty klienti nebo zástupce těch klientů, když plánují sociální služby, takže jako být aktivní. Já bych ještě chtěla říct s tím stížnostem, že ty stížnosti mechanismy v této oblasti jsou trošku zapeklité tím, že psychiatričtí pacienti se nestěžují. Jo?
Já mám tu zkušenost, že si teda možná se stěžují na začátku, když jsou hospitalizováni, ale po nějaké době prostě už nemají vůbec sílu, protože potřebují řešit mnohem jako jiné věci, než teďka řešit nějakou to, že byli před pár týdny hospitalizováni. Takže to byl vždycky vlastně problém toho, že máme sice nastavené nějaké systémy stížností, žalob a tak dále, nějaké jako právní záruky, ale pokud my jsme měli třeba v Lize nějakého klienta, který, jakmile ho vpustili, tak řekl, že už jako nechce pokračovat v tom řízení, protože už se nechce vracet k tomu, má z toho nějaké trauma, nechce o tom mluvit před soudem. Jo, tak to byla prostě pro nás konečná, ale z našeho pohledu bohužel, protože takovým způsobem se pak ani ta judikatura nějak neposouvá a ty soudy vlastně se ani nedozvídají o tom, že takové případy jsou, protože se k ním častokrát ty případy nedostanou. A pokud jste někdy jako mluvili třeba s nějakým soudcem, tak soudci vlastně vůbec jako neví, co se děje. Jako vůbec neví, co se děje třeba na té úrovni těch obcí. Zejména soudci těch jako nejvyšších soudů, tak nemají moc představu, jaká je ta praxe. No. Takže koho oslovit teda, aby se to dostalo až k soudci, pokud se rodiče nechtějí účastnit nějakých žalob? Jestli dovolíte, já bych tu zmínila institut chráněného bydlení, protože tak jako každá obec má určité penzum bytů bezbariérových pro lidi se zdravotním postižením typu pohybového, tak také by měla ta obec mít i byty rezervní pro lidi, kteří mají duševní onemocnění. Já, když používám ten termín mají, tak je to, co tady navrhuje paní doktorka, totiž obracet se na obce, aby vůbec věděli o tom problému, že je třeba takovou instituci. Tento pojem chráněné bydlení je houska na krámě, standardní sociální služba, za kterou je právě odpovědný kraj. Kraj má mít strategické plánování a obnovovat je každé 3 roky a tak dále, týkající se sociálních služeb. Takže je tady tato cesta, podle mě, existuje. Já to teďka trošku doplním pozitivně, jo, protože v rámci reformy existují regionální koordinátoři nebo konzultanti, jejichž úkolem je vytvářet sítě služeb v krajích, a to sítě, které nebudou sestávat teda z domovů se zvláštním režimem a psychiatrických léčeben nebo nemocnic, ale z těch komunitních služeb. Myslím, že se to teďka hodně akcelerovalo a ve všech krajích jsou teďka regionální konzultanti, ve většině krajů jsou vytvořeny krajské skupiny, které vlastně by měly schvalovat nějaký koncepční dokument, který v tom kraji umožní financovat a budovat takovýhle služby a případně, což je příklad v Praze, kde takovýhle koncepční dokument je schválený a promítá se do střednědobého plánu kraje, tím pádem do financování na další období, a nebo asi se bude promítat, předpokládám, že ten plán ještě není schválený. A je tam teda taky zmínka o tom, že ty domovy se zvláštním režimem by se měly transformovat. Ty 3, o kterých tady asi máme na mysli pro Prahu, které jsou 100 km od Prahy. Jo. A myslím si, že takováhle šance je i v ostatních krajích v tuhle chvíli. Takže se obracejte taky třeba na ty regionální konzultanty, ale samozřejmě i na kraje, protože tam je důležité to prostě podpořit. Chci reagovat na paní doktorku zejména, protože asi se to všeobecně ví, že nemalá část lidí s duševníma potížema nebo onemocněním dává výraznou část svého invalidního důchodu například na bydlení, v lepším případě. Což je prostě přesně souzním s tím, co jste říkala. A dokud se tohle nezmění, dokud se nezmění přístup těch politiků a vůbec celý to smýšlení tady a neotevře se nějaká diskuze veřejná ideálně o tomhle, tak si myslím, že prostě
to bude neúplně jako pozitivní. A opravdu bych si přála, aby to u nás jednou bylo jako v tom Holandsku, kde teda se snaží prostě, aby ty lidi dávali nějakou přiměřenou prostě část výdajů prostě na bydlení tak, aby jim ještě něco zbylo na slušné živobytí. A dokud opravdu v lepším případě a někteří lidé třeba ani ten důchod nedostanou, takže nemají šanci si to financovat. Není prakticky sociální bydlení, nebo je to poněkud složitější. A dokud tohle bude, tak si myslím, že to bude ne úplně teda nejlepší. Jako. A podle mě teda, co si myslím, tak samostatný život těm lidem může umožnit, když budou mít co jíst a když budou mít kde bydlet. A pak můžou řešit tu práci třeba. Jo. Ale do té doby je to hodně na těch rodičích, opravdu. A myslím si, že když už tady mluvíme o těch lidských právech, tak by si to ty politici měli uvědomit, že prostě my lidi, kteří máme zkušenost s duševníma potížema, máme stejné lidské právo, jako mají i jiné skupiny lidí. A opravdu bych byla ráda, kdyby se o tomhle otevřela tady veřejná diskuze. Hodně politiků dokonce neví, že invalida s třetím stupněm invalidity nemůže participovat na výhodách pro zdravotně postižení. Nechápou, jak to, že nemají ZTP. Takže tím pádem člověk s duševním onemocněním to většinou nemá. Ale i když má důchod třetího stupně, tak nemůže využívat slevy třeba na dopravě vůbec. Takže jak se má pak dopravovat na ty psychosociální rehabilitace, že jo? Teďka byla velmi populisticky spuštěná vládní sleva. 75% my jsme intervenovali všude možně, kam to šlo. Že vlastně tato skupina z toho absolutně vypadla. Nezájem. A nechápou, že vlastně, když jsou zdravotně postižení, jak to, že nemají všechny výhody všech zdravotně postižených, že vlastně ty veškeré benefity se vážou pouze na ten průkaz ZTP. A jestliže mají invalidní důchod třetího stupně, to vůbec nic neznamená. A často vlastně mají nejnižší příjmy, jo? A vlastně si nevydělávají. Ty lidi ze ZTP často mají normálně plný plat. Jo? Takže tato disproporce, úplně nesmyslnost tohle rozdělení, téhleté zákonu do těch 329, že jo? Kde je ten průkaz ZTP. To je teda jako super připomínka. Kardinální problém, teda, na který já třeba narážím. Já jsem teď byla v Karlové Studánce. Jo, jako psychiatrický pacient samozřejmě, ale protože já jsem taky člověk. A narazila jsem na paradox, tam v podstatě mají slevy do wellnessu pro důchodce. Tak říkám, dobře, já jsem důchodce. No jo, ale vám není 65. Říkám, dobře, tak jsem student. No jo, ale vám už bylo 26. Říkám, hernej, tak jsem invalida. No jo, ale nemáte ZTP. Říkám, tak zase nic, no. Takže asi tak za mě. No, myslím, že to stojí za to teď posílat i na to ministerstvo zdravotnictví. Je tam odbor strategie, kde už jsem psala všude, psala jsem, píšu si jo. O tom s Olgou jo. Richterovou, ta taky byla překvapená, jak to, že je tohle možné. Všude to vyšumělo. A jenom mě napadá třeba platforma pro transformaci, tak tam možná stojí za to poslat Jana Poliaková tamhle. Protože zároveň je součástí nějakého orgánu ministerstva, takže možná tam je šance když, to protlačit. Když se vlastně tady zmiňovala ta úmluva, že o právech osob se zdravotním postižením, tak tam je vlastně jako jedna skupina, jsou tam ty čtyři skupiny, tělesně, smyslově, duševně a mentálně. A vlastně je tam člověk s duševním onemocněním jako jedna z důležitých skupin a tam, když najdete třeba, já nevím, článek 31 snad je, nebo paragraf, kde tam je umožnění ty participace třeba i na volnočasových aktivitách, kulturním vyžití a tak dále. Já zároveň dobrovolničím v životě 90. Paní má ZTP a je ještě seniorka teda. Nás pouštějí všude zadarmo. Do jakéhokoliv, na výstavy, kamkoliv. A ještě nám otevřou dveře. Když jsem dobrovolničila v Dobroduši,
všude plný stupný s klientkou. Jo, nikde nám slevy nedali. Takže asi tak tenhle ten rozdíl, že v podstatě i ta rovnoprávnost v rámci té podpory zdravotně postižený, jestliže už ten člověk je takhle uznaný, tak... Dobrá. To je za mě vše. Možná ne úplně humorně skončíme naši besedu. Děkuju moc krát, děkuju jednak paní doktorce Mileně Černé. Děkuju samozřejmě taky Zuzaně Durajové. Děkuju Pavlu Novákovi a děkuju objevujícímu se a mizejícímu Johanu Pfeifferovi. Děkuju vám, že jste přišli.